clean up the air, treat the animals fair. I can't help but think you treat love like a joke. Time's running out, and all you ever do is blabber and smoke, blabber and smoke, blabber and smoke, blabber and smoke. Rádia B a Petr Korát. Jeden věru neškolený hlas a já jsem tak usuzoval, že to by se Františkovi Štormovi, předákovi Masezem mohou líbit nebo mohou být sympatické. Mýlil jsem se? Ten byl školený až, samozřejmě Ketna Beefhearta. Můžu jako, nemusím blues, tak tohle je jediná bluesová věc, nebo zpěvák, který mám třeba puštěnýho, když dělám nějaký fonty na počítači, tak mě to běží potichoučku pěkně jako taková pohodovka. Navíc je to úžasný takový, jak bych to řekl, no, má to takový kořeněný zvuk a je to celkově pěkně udělaný. Já to neškolený myslel tím, že on určitě nechodil nikam na lekce profesionálního zpěvu, ale to je dobře. Že je to samorost. Že? To je dobře, to, že ho neskazili, nestihli to. Dobře tedy, takže Captain Beefheart opět jedna z těch záležitostí, které ty si občas poslechneš, rozumím tomu dobře. Jo. A opět, trošku tě musím vyspovídat, co tě na tom baví? No, jak už jsem říkal, taková ta... já mám vždycky pocit nějaký jako kořeněný divočiny, jo, nebo něčeho přírodního, když toho Beefhearta poslouchám, je blíž něčemu, co já zažívám tam na té samotě v tom studiu. Když jdu třeba ven, nebo tak jako celkový postoj, no, k životu a tak. Na rozdíl od jiných kapel, který jsou strašně syntetický a takový jako živelný. Dobrá, tak se vrátíme domů zase a dáme si něco konečně taky mladšího, nebudeme jenom vykopávky. I když vlastně ten Kabát byl taky relativně novej, ale je to stará kapela, tak si dáme nějakou přece jenom trošku mladší. Ale teď si zase říkám, ona není tak úplně nová, no nech se překvapit. Bez práce je svátek, ta hudba je nádherná.
jsem dalek, čekal jsem, nedýchal, strachy a chorobě houkal, s hadem mám království, pod sluncem v dnešní době. Pršel, venku snad, ale i uvnitř v hrobě. Ponuře, potřich a pračky, dával tak tiše, pomalu pracoval, vzpomínal na dětské hračky, v třetí tiše. Až tedy dloužích se potomci tichánských baronů, když je mají do nebe na sebe starou, starou bačkoru. Se salámem, královský úsměv a korunku na bříšku. Uši Rádia B a Petr Korát. A se mnou František Štorm z Mastershammer. Má slovo. No tak s Umbrtkou se máme hodně rádi. To je úžasná kapela. A mají dobrý texty a Lukáš Kudrna má výborný obrazy. Já jsem ho navštívil v jeho ateliéru v Plzni jednou. No a mají podobně pokleslý vkus jako my a tak dále. No. Ty jsi dokonce i, už se občas i zapojil do jejich tvorby, že jsi jim pomáhal s obalem a dokonce i na poslední desce mám pocit, že jsi listoval. Nemůžu být úplně objektivní v tom, když by ses mě ptal na Umbrtku, jestli líbí nebo nelíbí, tak samozřejmě ano, protože občas jako s nima mám co dočinění, ale líbí, no, co k tomu dál. No snad jenom pro ty, co tuhle muziku neposlouchají, že Umbrtka je skupina z Plzně a že je velmi plodná, protože v podstatě každý rok vydá minimálně jedno nové album. No a Morby od mě prozradil, že příští deska prý bude popová, tak na to se moc těším, že konečně dojde k nějaký radikální změně repertoáru. A protože oni jsou pořád tvrdošíně považováni za black metal, já si myslím, že to občas už tak vůbec není. A ostatně i ta poslední deska už byla trošku jinde. Ale když hovořím o black metalu, který je vlastně spjatý i s Mastershammer, tak ti musím taky nějaký black metal nabídnout, abys neřekl. Pojďme na to. Okay. Yeah.
Vaše Rádia B a Petr Korát. Když se dneska řekne black metal, tak si člověk představí úplně jinou hudbu než ta, která právě dozněla, ovšem v 80. letech to bylo jinak a black metal bylo mimo jiné i tohle. A co na to František Štorm? Petře, já si myslím, že k tomuhle výrazu je potřeba se vrátit, to, jak už jsem si v průběhu této skladby tady jako brousil ten názor, tak si myslím, že je potřeba zase postavit ten kazeťák do té zkušebny, tam nahrát tu desku, nemíchat nic, vzít to a nechat to vyrejpat v loděnicích a je to vyřízený. Kromě toho Kvorton je takovej náš věčný guru, ke kterému neustále prostě vzhlížíme jako k nějakému původci tohohle toho žánru. Prostě úžasná starodávná písnička. Jo, a žádná akustická kytara, ještě to se mi na tom líbilo, na téhle ukázce. Kvorton nebo i skupina Bathory je potřeba dodat. Stařička vykopávka z 80. let. Dobrá, já jsem nedávno slyšel na vašich stránkách Master Zimmer, že jste předělali jednu píseň Jaroslava Hudky. Tam je ta Španělka Bacha, ale ne ve vaší verzi. Jo, že? Tak my se s Jardou známe docela dlouho. Tak jenom mě to inspirovalo k další písni, když Jaroslav Hudka a český folk, tak já ti teď pustím taky jednoho českého folkaře, ale nebude to on se Španělkou, bude to v elektrifikované verzi, já jenom předesílám pro posluchače, že to je neautorizovaná živá nahrávka z 80. let, čili zvukově to není žádný zázrak, ale zase ta autenticita, pojďme na to. Kámo, můžeš mě kouřit?